Tak samozřejmě prohráli jsme, takže nic jednoduchého, ale jako když jsme si to už s kolegou teďka probírali, tak my jsme si to utkání prohráli sami, protože my jsme dostali, zaprvé jsme tam dělali v té části, okolo těch přesilovek jsme tam dělali hloupý fauly, jak útoční pásmo, tak i to pásmo obrany, kdy jsme tam byli trošku líní, ale další věc je, že jsme dostali 3 góly z předbrankového prostoru do tlačenky, který prostě tam nepatří. Jo, takže dá se říct, že jsme soupeři ty branky nabídli sami a musíme se s tou poučit a věřím tomu, že zítra budeme lepší, ještě důraznější a rychlejší a nedáme jim nic zadarmo, protože dneska, jak říkám, jsme soupeři to vítězství darovali. Tak my jsme spokojení, že jsme dneska se drželi s disciplínou na úzdě. Vyšly nám první 3 přesilovky, z které jsme střelili góly, takže to je z naší stránky pozitivum. Myslím si, že jsme trošku znervoznili po tom inkasovaném 2. gólu v naší přesilovce. Tam si myslím, že byla pasáž, která prostě hrála do noty hlavy, ale říkám, jsme rádi, že jsme udělali konečně první bod.